Servus a vítejte. Pomalu, ale jistě se nám blíží kruci. To hrajeme nebo nehrajeme? No, uvidíme. Ale co jsem chtěl říct, pomalu a jistě se nám blíží závěr první poloviny celý soutěže. A zatím musíme zaklepat. Dále. Asi nějaký. Někdo, kdo nechce vstoupit. No, v každém případě. Co za tady ty vole? Sobota, souhrn, nezájem, souhrn tréninkových rad. Jasný, použít všechno. Jo, proč ne? Tak, hráč týmu super. Hlášení o zranění. Ty vole, tak to, jak seš na tom, ty vole, 8 až 11 dnů, ty vole, vykloubený koleno, ty vole, za 2 týdny hotový. Natržená poškolení šlacha, do 3 týdnů dostupní hráči, to mě zajímá, ale to je v režii někoho jiného. Jo, já mám Ačko a tým do 19, ty vole, rozbaníkem, do prdele, tohle možná bude jeden z rozhodujících zápasů. A já bych úplně nechtěl, takže co, kými produkcí nejde nezájem, souhrn za kulisních týmových rad, použít, nevím, to je jedno, Krejčí, jasný, hlášení, jak si vede, dobrý, v pohodě, do 19 let, tak, dostupní hráči, použít vše, ano, použít vše, jo, proč ne. Tak, a myslím si, že... Ne, no, tak, a jdeme na to. Baník, no, to bude hodně náročný zápas, takže možná, že čeká těžší zápas. Teď to říkám, ty vole, nemusíte... Kurva, zase nemám ten... To prdele, vole, hlavní znojmo, jo, počkat, útočení, jo, tak tady, takže, ne, potřebujem ty vole, hele, kontrolu míče dáme, vysoká, tak, hlavní zaměření útočení, protože já nevím, vole, vy jste úplně, vole, odpočívat, dobrý, proč to, jo, to už máme předehrávku, ty vole, tady máme předehrávku, a tady, kondici, dáme vysokou, hlavní zaměření dáme taktiku zápasu, to je asi jedno, vole, ale tady potřebujeme, hele, tady potřebujeme trošku na kondici zamakat. Tak, ty vole, tohle bude hodně náročný zápas, já si myslím, že všichni jsou v cajku, takže jdeme na to, jasně, že jo, a... Pokračujeme, respektive začínáme. Tak, no, držte mi palce, já totiž vůbec nevím, jak to dopadne. Ty ve, vy se rozsvičujete 40 hodin, ty vole, děkuju. Tak, pokračovat, jasný, mezi těmi, od kterých se očekává, že budeme bojovat o postup, no, dobrý, vole, blablabla, keci, pokračovat, tak, použít asistentovu radu. Jo, si běž, ty vole. Tak, přejít na týmový rozhovor. Hele, jestli nevyhrajete, tak vás všechny propustím. Nebo něco takového. No tak, ukažte všem, co dokážete. Máte výbornou příležitost. Ne, to ne, tohle nechci. Já tam dám asi to, vole. Já tam dám asi tady klidný. Ne, hele, vážně víc, potřebujem. Čekám. Tady. V hlubokém zamyšlení. Dobrý, super. Tak, začínáme a jdeme na to. Počkat, rozehrání zápasu. Kde můžeš standardní... Tak jenem, kurva.
ale... Je kurva, teď ale tady tlačíme ty vole a oni mají dvě... Přímý kop. Přímý kop. Yes! Ty pičo! Na třetí příčku, mě nezajímá. Byli jsme po soupeře pouze z dálky, ty vole, perfektní poločas, perfektní, ty vole. Jen tak dál. Jen tak dál. Tak, super, hele, necháme to být, bez střídání, dáme to bez střídání. Hele, 6-3, cože? Jo, střídání, jo. V pohodě, v klidu, v klidu. Ještě půl hodiny, ty vole. Půl hodiny. No, jsem 4, hele, od té doby... Od té doby se toho moc nezměnilo. Yes! Ty krása! Perfektní, ty kráso, hej, tak to je nářez, ty vole, tak to je nářez. Bylo vynikající, nechtěli nám to dopřát, ale jestli se nedali, hráli bezvadně, ty kráso. Ale vy jste dokázali, že neprávem. Tak, super. Hele, já vím, že jsem možná pak mohl střídat, ale... Hele, třetí místo, Baník, ty vole, druhej, do prčic, vole, to znamená, ty vole, Olomouc. Do pytle, dnes jsem klubu předvídal vítězství a možná jsem spíše měl typovat, že tým Pardubice vybojuje remíz, ale rozhodně jsem nepředvídal, že by klub Pardubice vyhrál. měl jsi to předpokládat, mají skvělýho manažera, vole. Teda, možná. Tak, to se udí na konci poločasu, až po honu se sčítají zajíci, nebo jak to říkám. Stejně tak, až po sezóně se sčítají bodíky, takže, ale tohle, ty vole, tak to jsem fakt jako hodně mile překvapenej, protože to snad nečekal vůbec nikdo. Hele, dáme si ještě teda jeden zápas. Ty vole, abych to možná tady fakt jako klidně ukončil, ty vole, s tím, že jsem prostě vyhrál nad Baníkem a nechal to být, ale ne, potřebujem trošku poskočit, ať tato série není roztahaná nějak hodně, protože přemýšlím, že dám jednu sezónu a pak ukončím kariéru, ale je to otevřený, jo, protože uvidíme, jestli se něco změní, co se týče umístění klubu, jestli teda budeme, počkat, tak to je tady sestřih, nechci, vole, tým Fousek zaujal, to si píš, vole, důvěra vedení. Počkat, schrnu to, podrženo vedení se způsobem, jakým tým spokojeno. Sak, super, vyzdvihnul se zejména, tak jako já jsem s tím nic nedělal, vole. Největším zklamáním jsou špatné výkony. Já vím, ty vole, no, tak mi to budete předhazovat, ty vole, do prdele až do konce mýho působení tady, ty vole. Já jsem fakt nechtěl vypadnout. Souhrnné druhá hlášení o hostování, co tady? Aha, vidíčky ukazují, zpracoval jsem, tyhle toho bych chtěl zpátky, toho řeznička, ty vole. Toho bych chtěl fakt jako zpátky, já jsem to neměl jsem ho dávat na hostování, protože ty vole, hele, Krapka, jo a dokonce tenhle, ty vole, jako náhradníci. Petráň a Fousek, ty vole, paráda, vole, paráda. Hočka, co tady? Bašta je dostupný. Hele.
Úplně nevím, ne, nechám to být. Počkat, použít, použít. A tady taky, nevím, proč to je tady takhle. No, to je jedno. Jménem Jeřábek. Jeřábek individuálně nepomáhá. Tak mu dej jiný, vole, to je jedno. Že mu byla naložena spousta tréninku navíc. Trénoval na tom, aby se zlepšil hlavičky. Tak počkat, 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 počkat. Vyjádřit se k tréninku. Chválit. Vaše tréninkové výkony v týdnech byly excelentní. S tou správnou podporou bych mohl hrát výrazně lépe. Ha, dobrý no. Ale Krejčího... Ne, počkej, Kovář. Když Kovář hrál, nebo nehrál, vole, já si nejsem úplně jistý. Já si nejsem úplně jistý. Použít vše, jasný. To je jedno, vole. Záloha, velká naděje. No tak to si píš, ty vole, takže máme další ty. Další hráče, tak to počkat, já se podívám tady. Fyzické testy. Kudrna, neprošel fyzickým testem. Denominoval k zápasu, zotavuje se ze zranění. OK, hele, takže Kudrnu necháme, to už jako zase hraju, respektive to už mám, hele, počkat, počkat, jak jsem na to, koho tam dali, ty vole, oni tam dali Kudrna, Řezníček, Ladra, Planěk, Schybal, tady ten Fusek, já nevím, koho tam dávali. Hele, vítězná sestava se nemění, vole, sorry. Tady není nic, vole, nic, co řešit. Tak, po 9 zápasech třetí místo, hodně slušný, tak, takže použít, jasný, tak a teď agresivní, ne, vážně vím. A v tomhle zápase zvítězíte, tak, super, no, možná jsem to neřekl úplně správně, ale snad to ty kluci pochopili z toho, co jsem řekl. Tak jedem. Znojmo. Jak jsou na tom se Znojma? Mě tady napadá... Ne, to byl Zlín vlastně. Ivánku kamaráde. To Zlína, jo. Ty ještě hrajou dobře. Jo, jo, ale to nebyl Znojmo, takže to teď to říkat nebudu. Uděláte si ze mě kurva prdel do prdela. Hej, vy jste mě vytřeli. Jak mohl... Posrali, vole. Vy jste se úplně posrali, ty vole. Tak, OK. Já ty vole nevím, jestli tam můžu, mám zkusit někoho vystřídat, ty vole, kdo... Mizerná, morálka mizerná, ty vole. No. Já nevím, jestli jako... Ale působil motivovaně, není známo. Mám tam golmana. Mám ho tam, ty hrnčíře. Kdybych zkusil přidat. Úplně nechce, ty vole. Aby to nevzal nějak jako špatně, ty vole. Ale zkusíme. Zkusíme vystřídat. Tak, a jde na to. Uvidíme, jak si povede. Spíš. Michal Holub. No, už nebudeme střílet. Já vím, ty vole. Teď mám jednu střelu, ty pičo, vole za to.
Protože 70... Já se posadím. Já se fakt posadím, ty vole. Cože? Potvrdit, ale hovno zrušit. Ale teď už je to jedno, vole. Teď už je to fakt jedno, vole. Jan Jeřábek. Aha. Ty to už dořešíš, ne, ty vole. Stejskal. Dáme tam třeba tohle, vole. Nebys? Co zas, Antonín Krapka, ty vole, ti do háje, vole. Třeba tady, vole, to je fuk. Protože to jedno, vole. Ty vole, kurva. Moment, ne, tady. Dneska jsme prostě neměli svůj den, vole. Dobrý, nevadí, v klidu. Tak, odejít. Ty vole, tohle mě fakt jako celkem nepotěšilo. Hrnčíř. Jo, počkat. Aha. Soupeřem na podporu rodiny ovoce, který jsem dostal, že si se mě nezapomene. Svůj seniorský debut. Aha. Super. Jo, já si myslím, že dobrý, ty vole. Když se pak podívám na ten moment, jak to tady bylo. Já nevím, jestli tam je někde nějaká ta. Nechci uložit přehled tady. Rozestavení, hlášení, hřiště. Počkat, tady střely. 11, 19, to asi nebude ta. Rozdělit náhled, počkat, já potřebuji střelbu. Já potřebuji statistiky zápasu. Ale v první polovině. Střely 14, ty pičo, co to bylo, ty vole? Já nevím, jestli nebyli unavený třeba. Je možný, že byli unavený, ty vole. Já jsem tam dal velmi vysokou tu kondici. To jsem asi neměl. Je to možný, no. Statistiky týmu Znojmo. Střelba. Kde jsou střely, ty vole? Prčic, vole, analýza. Shrnutí. Tak, moment. Kdo tam šel? Chycené střely. Jo, tady je chycené střely 3. Poměr úspěšných přihrávek, úspěšné přihrávky 0. Ty vole. Takže chycené střely 3, což je celkem slušný. Já si myslím, že dobrý. Pokračovat. Hele, že bych ho zkusil, nebo možná bych to mohl zkusit, ty vole, v příštím zápase, příští zápas dát ho tam do základu a uvidíme, jestli jak si povede. Tak, počkat, tady, moment, zpátky, já potřebuji ten trénink, vole, nějak nastavit. Jak jsme na tom? Takže kondice, jo, aha, to máme, takže tady zkusí, ne, tak to bylo až teďkonc, ty vole, Sokolov venku. Zkusíme obranu, vysokou, a tady dáme útok. Tak, OK, pokračovat, super. Jo, my jsme měli předehrávku, super, takže jak hráli Baník, ty vole, remizoval, pěkný, ale já jsem prohrál, takže mi to bude k hovnu. Remíza Baníku je mi úplně k hovnu. Ty vole, Olmouc dobře padla, ty vole, super, ale to mě nezajímá. Tak, sociální sítě. Josef už Bauer. To je jedno, vole, pokračuj. Tak, jak jsme na tom? Tak, počkat, jaký bude víkend soutěži, nejzajímavější, blablabla, Třinec,
Moment, teď to bylo... Teď 11. Teď už to tady... Jaký ta jedno, vole. Jo, aha, já jsem si to přečet až potom. Dobrý, nevadí. Sour, jasný, použít. Jo, proč ne? Tak, OK. Zkusíme, no. Zkusíme ještě teda jeden. Kolik máme času? No, tak možná, že dáme jenom, už jenom jeden. Tak, s tou Lašimi uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Tak, jeden Baník teda, cože? Moment, moment, moment. Takže... blelem, nepotřebujeme. Hele, zkusíme... Musím vás, cože? Kolize, to mě nezajímá, dostupní, to mě nezajímá, souhrn. Použít vše, ano, použít vše, ano. Tak, super, dobrý, chápu, respektive nechápu, věřím vám, věřím těm. Tak, Ústí, Sigma, ty vole, Znojmo, Český Budějovice, tak pojďme, pojďme. Ústí, do prčic, vole, jak jsme na tom s tabulkou, ty vole. Pardubice favoritem, super, Kudrna, super, Pátek, dobrý, dobrý, jaký bude víkend, fyzické testy. Kudrna prošel, super, ale hele, necháme ho ještě sedět. Tak, tady Pardubice, dobrý, tak uvidíme, hele, takže nemám útočníka. Koho tam dáme? Schybala, jasný. Tak, tady zkusíme dát, hele, zkusíme dát Hrnčíře. Zkusíme dát Hrnčíře, hele, zkusíme dát toho, jak si povede, jo, jenom... Do prčic, vole, já nevím, jestli... Moment, já jsem vyměnil místo, jo, zkusíme dát, hele, uvidíme, uvidíme. Jo, prostě první zápas, jak jsme, jo, útočníka nemám, do prčic. Tak, koho tam dáme? Petráň, to si píš. Moment. Fousek, tak to vyměníme takhle, že to je zase, tady je zraněnej, Schejbal, ne, necháme to takhle, hele, necháme to takhle, trošku to pozměním a uvidíme, hele, zkusíme tam dát, aha, Fousek je zraněnej, hej, do prčic, vole, kde seš, Fusku, je tady ten, odebrat z pozice, tak, kurva, uhni. Tak, dobrý, jeden. Počet tebou, dobrý, to je jedno. Tak, fuh, uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Tak, no, začíná se to komplikovat, hele. Ty vlastně spadl na sedmý. Moment, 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 to znamená, když teďko vyhraju, tak mám 20 bodů, takže se vrátím na čtvrtý místo. Sokolov... Já hraju s Vlašimí. Vlašim je tady, takže to je jedno. Ne, počkat, moment. Když budu, počkat, Opava může vyhrát, Sokolov může vyhrát. Takže tyhle Opavu se Sokolovem, no tak, no ty vole. Jako klesl jsem ty vole po týhletý prohře celkem dost, ty vole. Po týhletý prohře jsem, tým jako ten náš by měl takové to uhrání. Počkat, ne, ne, ne. No, štěstí. Takhle. OK. Uvidíme. Hele, zkusíme tam toho golmana. Nebo zkouším novýho golmana. Tam ten by si měl odpočinout. Trošku, trošku... Děláš to si děláš prděl, vole. Já se posedu, v pátý minutě, ty vole, no tak to jsem nečekal, ty vole, to jsem fakt nečekal, ty vole. Tak asi na něj dopadl ten tlak, ty vole. Hej, ale kurva. Ty pičo, děláte si za něj kurva srandu, vole. Oni dají dvě střely a dva góly, vole. Tak to ti do...
Ty píču, jo? Ne, hele, hele, sorry, asi ještě nejsi připravený, kámo. Ještě nejsi připravený, hele. Já se posadu, vole, já se fakt, hele, končíš, vole, ne, ty, hele, sorry, sorry, kámo, myslel jsem, že si trošku, tak, a jedem, vole, jedem. Tak, pokračujem, a jdeme. Tak pojďme, ty vole, 2-2, ty vole, pojď, ty vole, 4 střely, ty vole, ze 4, ty vole. Ty vole, 6 střel, ty vole, dej to gola ještě, kurva, do prdele, vole. Dej gola, vole, to srvně, vole, všichni. Všichni do útoku. No tak. Moment, já tam potřebuji ty, ne, pokyny, útočná, vysunout, vole, všechno vysunout, poměrně úzká, napadání, co nejvíc, vole, vyšší tempo, vyšší, tady přípravná fáze, to mě zajímá, útok, útočná, vole, všechno útočnou, vole, vysunout, tak, OK, a jdeme na to. Teď tyhle to musí přijít, vole. Poslední 10 minut, jasně. Cože? Kdo chce, vole, Kovář? Já nevím, za koho tě vystřídat, ty vole. Já tě nevystřídám, kámo. Počkat, co seš ty? Záloha. Fufufuf. Ale dáme tam tady toho, vole, a potvrdit. Jdeme na to. Já se posadu, ty vole, fakt tohle není možný, do prdele, vole. Nechci po zápasovou analýzu, nebudu s váma mluvit, vole, jděte do prdele, vole, já jsem čekal, ty vole, kurva, vole. Takhle jsem posral, vole, ne, to byla moje chyba, vole. To byla moje chyba, já jsem ho tam neměl dávat, ty vole, já jsem, ne, já jsem se, že je namotivovaný, ty vole, z toho předchozího zápasu. Do prdele, vole, no, naštěstí jsme uhráli, ty vole, aspoň remízu, ty vole, ale jako nečekal jsem, ty vole, že střely pustí, ty vole, ze dvou střel, vole. Och, jo, vole. No nic, no. Tak jo, asi končíme. Ty vole, no tak tohle mě jako vůbec nepotěšilo, to jsem posral, to bylo špatný rozhodnutí. To bylo moje špatný rozhodnutí, beru to na sebe a snad se to příště nestane. Takže, já to tady, počkat, kouknem na zprávy. Sobota, blablabla, hráči týmu Valenta, super, hráči Kovář. Aha, tak moment, za prvý soutěže. Ty vole, pořád čestej, ty vole, super, vole. Ale tak máme ještě zápas navíc tady se Sokolovem, tyhle, to bude jako bitva, mohl bych se dostat nahoru, počkat. Takže za prvý, ale sorry kámo, ne, nejdeš, vole, ty jdeš ale zpátky, dobrý, tak, OK, uložíme to. A kolize, nezájem, dobrý, tak. Já teda, hele, ukládání hry máme teda uloženo, já už to tady ukončím. Nedařilo se mi ty tři zápasy úplně dobře, ale uvidíme, ještě není konec ligy. Takže díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.